lidi, dneska tady jsme u toho Among Us a to jsme, to je nová hra, ale není už to tak moc nová, protože to vyšla mám, já nevím teď. A já už jsem tohle trošku hrál, jo, vidím, že mám hodně divný jméno, dám si sem svůj kanál. Já se tak budu jmenovat. To? Tak jenom písme, že tam bude chybět, tak přece si zahráme jednoho webaha. Lele. Jo. Počkej, a to mám košík těžší, tak si zahráme dva. A pak mě to zase, vlastně ona tam může být někde full, taky. Tak rychle na tohle. Se připojím. No juchu. Nevím, proč se mi to tak laglo. Aha. To disknu. Chvilku počkám. Ono úplně dobře nereaguje to Among Us někdy. Asi má tam sám připojený. Ježiši, Kriste. Už to padí. No juchu, tak konečně si zahrajeme lidi. Jen jsem se ujistil, jestli točím. Já si vezmu nějakou jinou čepku. A jestli chcete vědět, jakou mám nejlepší, jaká se mi nejvíc líbí barva, tak to je modrá. A nemůžu být impostér. Hezký Halloween tady. Jako fakt hezký. Košičku se bojím jako toho fialový. A tady se nedává celá dlaň, ale jenom se to drží, nic víc. Jo, znovu. Je ta modrá barva. Je to fialová? Proč se to nejde vzít? Pořád by mě zajímala, jak je tady ta hýbající bedna. Na co tu je? Proč tu lítá? Da. Nevím. Já si to tlačítko budu šetřit. Až na potom. Nebači. Cože? Můžu si sednout ani, abych nemůžu ani zjídit tuhle vesmírskou loď, nebo co to vůbec je. A tady musíte dávat ten kód, který je na tom papírku.
Yes, mám si dobře splnit questy. Počo co? Oni vzali tolik. Blatsk. Nevím, jestli to vůbec se píšu dobře. Hlasujte na Black. Prosím, ať ho vyhodí, prosím. Kdy to trvá? Gono se na ní. Cože? Na toho fialovýho ani nevím. On je možná by... Já jsem zajím, že on to není. To jsem říkal. A jsem si myslel, že to nebude. Tak tohle ani neznám. Bip, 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 bip. A to nechápu. Yes! Oni oni prohráli. Prohráli. Tu. Tuhle video. Nebo si ještě pamatuju, tohle jsem taky hrával. Jo, a jestli tu hru někdo hrál, tak mi napište do komentáře. A nezapomeňte sem dát 100 lajků. Vám neunikne žádné moje video. Protože teď už jsem začal točit hodně. Chápu, natočil jsem teprve pár videí. Proč nemůžu být ten impostor? Poč. Já zdrhám prostě. Ale nemůžu být někdy impostor. Poč. Poč. Řekni mi poč. Jsem nějak moc rychlý. Když se kouknu na kameru. Kdo to zmáčkl? Já to zkusím třeba na toho Black. Možná je to šedá, já nevím. Nechci vám teda lhát. Já teda fakt nevím. Kdo to je? Nice, nehlasoval na mě moc. A proč dávali hodně lidí skip? Nemohlo se vyhodit, tam byly prostě dva. Na dva lidi se hlasovalo dvakrát, takže to nešlo. Dva lidi na každé, na jednoho. Na dva hlasovali. Jo. Jestli mě zabije, tak já budu pěkně naštvaný. Já jsem za ním, že to bude jeden z těch zelených. Prostě. Bože, pas si někdo odpojil. Aha. Já hlasuji třeba na toho černýho.
zase. Protože i minule to byl a já jsem jednou byl, nebo jsem byl už třikrát za sebou, nebo jednou. Teprve hrajeme jednu hru. A víte, že vy můžete hrát i jednu hodinu jednu hru? Protože někdy jsou fakt lidi. Vyhodil se někdo? Ne. Prostě tolik lidí lívlo. Já jdu vaci na kamery. Mám pocit, že on se jeden odspojil. Zapsadím. Tak dáme ještě jednu hru a doufám, že tahle bude rychlá. Já si dám taky na sebe sjeb. Počkej, tady jsou nový. Ne, to bylo už. Možná tohle, já fakt nevím. Možná tohle. To si nepamatuji. Já si dám na sebe lístek. A dám si. Saka. Já. Pěkně. Tu. Tak lidi, tady to asi ukončíme, tak ahoj.